Nevšední oznámení o loupežném přepadení řeší pardubická kriminálka. Chlapec s dívkou mladší 15 let měli přistoupit k ještě mladším 9letým slečnám a požadovali po nich peníze. Pachatelky od požadavku přešly rovnou k pohrůžce o násilí a došlo i na vyhrožování zabitím. Z facek se postupně staly údery pěstí. Děvčátka dostala rány do obličeje a břicha. Škoda výši 100 000 korun je výsledkem středeční srážky dvou řidiček u Nové Vsi na Chrudimsku. Jedna z řidiček nedala přednost v jízdě při odbočování. Naštěstí se nikomu nic nestalo. Podobné štěstí pak měli řidiče večer u Starého Hradiště na Pardubicku. Jeden z nich ladil rádio a vrazil do auta před ním. I tady je ale škoda vysoká. Zkoušky na evakuaci obyvatel v okolí pardubického Parama jsou v plném proudu. Brzy totiž začnou průzkumné práce v okolí Chemičky kvůli rekonstrukci vozovek. Na Paramu přitom spadly během druhé světové války tisíce pum a řada z nich bude podle odborníků ještě nevybuchlá.